co třeba bylo jako na tom začátku jakoby blbě, že byli stejně nachystaný, ale valili se na vás, když nebylo to z těch nebezpečných prostorů, tam jste drželi, ale prostě... Tak Hradec má skvělý tým, jako hrajou už, loni to dokázali, byli ve finále, ten tým se jim úplně moc nezměnil a mají strašně moc lítavý styl, napadají a možná jsme trošku přepli, samozřejmě ještě jsme dali venku, takže to je tak nějaký plus bod, že jo, pro Hradec v tom nasazení a zaplať pambu, ale říkám, Hradec je skvělý tým, takže jako my jsme nemohli čekat, že sem přijedeme a budeme přehrávat. A ty jsem se docela nadřel, že jo, to je asi, oni to mají rádi, když vyhrajou, mají hodně práce, tak čárečko, očkem, to pěkný zápas. Jo, ale zase si nemyslím, že by tam bylo nějaký obrovské množství těch šancí, kluci hrajou skvěle, hodně blokují střely, což nám zatím funguje a že tam prostě něco propadne, to je hokej, ale musím pochválit celý tým. No, minule tohle říkal Kuba Kubář, že Golmani mají rádi, když vlastně je hodně střel, ale málo šancí, takže tohle to vlastně splněný je, že? Jo, já to čet, Sparta ten, nechce to věc blbě, ten tým Sparty je ještě úplně jinde, než třeba ten náš, co se týče jména a ty týmy válcujou a jak říkal, no prostě já to vím, loni z Pardubic, taky to nebylo žádná procházka, prostě ten golman tam stojí, má těch zákrků 15, 20, ale v té třetině prostě nejednou jede sám, je to 0-0 a musíš to chytit, jo, což v nějakých těch týmech, kde na tebe jde hafostřel, tak se třeba ten gol ztratí, takže tohle je určitě úděl chytat za skvělým týmem. Ten klíčový gol Tomáš Javlín a dostal teda skvělou odměnu za to. Asi víš, chudák, ten tam se tam svý v šatně teďka, nebo co s nimi? Vůbec nevím, já jsem šel hned po šatně sem, takže ale věřím, že bude v pohodě, že dostal snad hokejkou, takže nevím, snad to nebude nic vážného. Dává se, a viděl jsem, že když jste šli do kabiny, že vás tam vítal papež, to je nějaká... Kdo? Jo. Papež tam byl. David Merz vždycky po vyhraném zápase, já teda ještě jsem jich tady moc nevyhrál, ale má prej nějakou sbírku takových podobných masek, takže každý zápas nějakou vytáhne, takže pro mě to je zatím vždycky novinka, když přijdu šatny a minule tam byl Sylvester Stallone a předtím Mr. Bean a nevím kdo všechno, takže jsem se tady jako vytáhne dál.